Takže zdar lidi, já vás zdravím a vítám z usledování prvního dílu našeho singleplayerového let's play z Minecraftu. Co k tomu říct? No, budu hrát Minecraft, protože mě Minecraft baví, jinak hraju na verzi 1.3.1, tudíž na té nejnovější, která nedávno vyšla. Používám texture pack Fateful 32x32 a to je asi tak všechno, co bych tak mohl říct. Jinak můžete mě znát ze serveru Spiritcraft, kde poměrně často hraju, plus ještě možná z Lazycraftu. To je asi tak všechno. Samozřejmě ne pod nickem Adidas Boy, ale pod nickem The Crusader. A to je asi tak všechno. Tak já si založím nový svět. Adidas Boy třeba. Dáme si samozřejmě, že Survival. Tak další věci dám si. Slyšel jsem, že prej výborný seedy jsou, když si před to dáte mínus. Nevím, co je na tom pravdy, ale viděl jsem to, slyšel jsem to. Tak doufám, že to bude pravda, že dostanu nějaký krutý seed. A já si dám nějaký seed třeba první série. Tak, world type, default, nebudu si dávat large biomes, to je potom hrozně, než to přejdete, tyjo, všechno. Tak, dungeony, a to si nechám zapnutý, cheaty vypnem, čestku vypnem. A dáme done. A vytvoříme nový svět. Tak, dělej. Wow. Super, aspoň tráva. Můžeme ji pokosit. Tyjo, to je super les. Tak to rovnou nakácím dřevo. Jinak teďka mám VeForce updateovaný Minecraft, takže mám resetnutý achievementy, plus tady nemám nějaký módy, který budu mít v příštím díle. Budu používat módy Race Minimap plus Tricapitator. Takže ty budou určitě v popisku videa, odkaz na stažení. A to je asi tak všechno, co bych k tomu chtěl říct. Pokácím jenom takhle trochu dřeva. Nevím, jestli tam ten strom jsem dokácel až do konce, ale asi ne, že jo. Teďka si nejsem tak jistý. Jo, dokácel. Vesnice! Hustý! Tak to je super. Jinak skin mám svůj originální, takže mě nebudete moct napodobovat. Snad. Jelikož už se mi stalo, že mě takhle někde, měl jsem totiž jiný skin, ten jsem měl stažený a někdo mě imitoval. Nevím proč, myslím si, že jsem nebyl zas tak slavný na starém kanálu. Tak, já si udělám nějakou věc. Udělám si krumpík. Myslím si, že to je takový pro začátek nejdůležitější, že je zbytečný dělat si nějaký, že všechny dřevěné nástroje, když to potom ani nějak moc nevyužijete. Ok, já to tady všechno sklidím. Včetně seedů, protože si chci udělat vlastní farmu. Tak. Ještě na ten texture pack nejsem moc zvyklý. Já totiž nejsem nějaký extra příznivce texture packů, já vždycky jsem hrál s defaultním, protože mě přišel jako nejlepší prostě. A teďka nedávno já už jsem o tom Fatefulu slyšel kdysi a říkal jsem si, no jo, další texture pack, na co, nebudu se ho stávat. A teďka nedávno jsem si ho stáhnul a je docela dobrý, ale nevím, jestli s ním budu hrát. To ještě nevím, ještě jsem si na to nějak nezvyk pořád. Čau. A já hraju asi na Peaceful, že jo, protože já, když jsem dělal ten úvod vlastně před chviličkou, který už je teďka na YouTube, tak jsem si dával Peaceful, aby mi tam neskákali přes to slimeové, protože jsem to dělal na Superflatu. Tak, jsme jim to všechno sklidili, ještě ne všechno.
Jo, takže já si asi změním tu obtížnost, že jo. Budu hrát na normal, nebo na normál. Myslím si, že to je taková optimální obtížnost, že to není nějaký super těžký, ani vlastně nějaký jakože super lehký. Od toho tady jsou hard a easy. Normál je normál. Tak, super. Bych mohl povraždit nějaký ty kuřata, že jo. Že já jim to tady nechci rozbít, já se prodávám 18 byli za emerald, jo. No, když já přemýšlím, co bych si za ten emerald koupil. 10 ryb za emerald. Za emerald 8 kuřat, to není to tak hrozný. Pojď sem, za emerald 4 chleby, no tak to ani omylem. No, já bych mohl mu to obilí prodat. A koupil bych si od tady toho mamlase kuřata. Tak, počkej, který prodává, nebo který chce to obilí. Obilňáku, kdo seš? Mám hlad. Ne, ty to nejseš, ty to taky nejseš. Hej, hledám obilňáka, nevíš, kde je obilňák? Čau obilňáku, hele, prosím tě. Si takhle vezmu jeden emerald, jo, tohle si vezmu, tak díky. Díky za emerald. Tak. Jde, nevím, jak bych říkal tam tomu druhému. Kuřaťák. Hele, za melouny, tak to beru. Já si je chci pěstovat totiž. Tak změna plánu. Ještě bych mu mohl prodat to druhý obilí za ty kuřata. Ale moment, já to udělám ještě jinak maličko. Já tady ty kuřata povraždím. Ty tam ten se za 15 kuřat to, že jo, ale já si nejdřív natěžím kobl. No sorry, budu vás muset vygriefovat, hoši. Já vám to časem samozřejmě vrátím, já nechci toho snad po vás moc. Takhle jsem si vzal jenom nějaký kobl. Tak, vidíte, prostě jenom takhle maličko, jo, vidíte to, já vám to za chviličku vrátím, nebojte se. Až něco natěžím, já akorát chci ty kuřata. Tak, kde jsou další? Když teď asi 15 nenazbírám, co? Tam jsou prasata a já potřebuji kuřata, ne prasata. Prasata, proměňte se na kuřata. Tak, jsou nějaký kuřata. Halo, dělám nábor. Típni, tady bylo ještě někde jedno. Aha, to byla ovce. Hele, ty se mi taky budeš ale hodit. Dělej, než cípnu hlady. Tak co, kolikátý už mám level? První, jo. Tak to si ještě dneska něco vyenchantuju. To asi ne, ale... Tak 13 kuřat, ještě 2 kuřata potřebuju. Kuřátka! Halo! Já už nemůžu sprintovat. Já slyším ovci, tebe potřebuju na postel. Kterou si uděláme? Hele, já si udělám bílej polštář a hnědou deku. Takže potřebuju hnědou vlnu. Jo, máme. A potřebuji ještě 2 kuřata. Kuře, díky. Jsi mi dala 2, ne? Na 1. Promiň, ale ty jsi poslední, pojď sem. No, ještě jsi mi snesla vajíčko, tak díky. Tak máme 15 kuřat, trošičku se mi to laguje. Nevím, čím to asi se něco generuje. To jsou ošklivý lagy. Jo, už je to dobrý. Hele, hoši, já bych si od vás chtěl něco koupit teda. Tak, pojď. Ne, ty seš obilňák. Počkej, ty seš co? Ty seš ten, koho potřebuju, že jo? Ne. No, ty tady zůstaň. Tak ty seš... Ne, ty seš blb. Pojď sem, ty sem pojď. Ne. Ne, tebe jaký budu potřebovat, ne. Pojď sem, srabe, kam šel. Tak ty jo, tak kde je ten s těma kuřatama? Ty jsi ten s těma melounama. Proč chodíte tak daleko? Já se s váma chci povídat. Vím, že jsem vám ukradl cobblestone, ale ježiš, tak to se tak snad moc nestalo, ne? No, hurá. Jdeme emerald. Děkuji ti, teďka musím najít toho s těma kuřatama. Kuřokopytníka. Ten je tam vevnitř, že jo? Jo. Melouny už nechci. Ne, to je zase nějaký blb s rybama. Co ty tady furt lídáš to obilí? No, ukradl jsem ti ho, jsi všim brzo teda. Tak kde je ten s těma kuřatama? Já chcípnu hlady.
Ne, Flint, dědo. Jdi někam. Ne, obilí. Kuře, prostě tohleto, jo, akorát, že upečený. Ježišmarja, vy jste psychopati. Zase vymlátím, tyjo, všechny. Hoši. Já potřebuji ty kuřata. No ne, meloun, kuře prostě. Ne, tohle kuře, opečený. Tak to tady celý díl budu jako hledat pána s kuřetem, no hurá, dejme kuře. Díky. Vidíš, kvůli tobě jsem skoro umřel. Jo, vyčítám ti to. Tak, co máš teďka za obchod? No, za 3 chleby, no to víš, že jo. Takže, takže jsme se konečně dohodli s vesničanama. A já si teďka stopnu nahrávání a podívám se, jak dlouho už natáčím. Mě by to docela zajímalo, protože mi přijde, že natáčím už docela dlouho. A nechci, aby ty díly byly nějak přehnaně dlouhý, budu je točit teďka pro začátek tak do těch 15 minut. Samozřejmě mám sice nahrávání prodloužený, ale. Takže, moment. OK, takže my máme odtočených už zhruba 11 minut. To znamená, že já se tady ještě porozlídnu. Natěžím nějaký ten cobblestone, nechci ničit ty chatky. Takže já si natěžím jenom nějaký kobl a už to ukončíme. Tak, tady si pozbírám tohleto. Díky. Přemýšlím, co bych vám tak ještě mohl říct. Jinak, co budu dělat v offscreenu, tak v offscreenu natěžím ještě nějaký cobblestone, ať ho máme hodně a v příštím díle se vypravíme někam hledat náš budoucí domov. Doufám, že najdem tak něco, hele, jeskyně. A mohli bychom prozkoumat tuto jeskyni. Hop. Má skeleton. Au, fuck. Hele, mladej, au. Nic nevidíte, já vím, já taky nic nevidím. Kromě toho skeletona. 2 kosti a 2 šípy, tak to jo, to je docela dobrý. Takhle to tady potěžíme trošku, než nám vyprší časový limit. Samozřejmě stopuju si to jak jinak. No, takže v offscreenu ještě teda něco potěžím. Hlavně asi ten cobblestone, uhlí a něco tak jako. Takhle se tady porozlídnu, já vím, že vy nic nevidíte, ale já nemám torče, takže já vám moc nepomůžu. Koukám, že už je noc, my bychom se mohli jít vyspat, co? A tím bychom mohli ukončit takový ten první Minecraftový den. Já si takhle pozbírám sugarcany. Takhle to tady pročešu. I když vlastně my sídů máme dost, takže. Mohli by si to znova osázet, jestli to umějí, nevím, jestli to umějí. Hoši, já už jdu, počkejte na mě, já se k někomu přestěhuju, jo? Nastěhuju. Doufám, že na mě budete čumět, jako to máte vždycky ve zvyku. No, tak já teda myslím, že pro tenhle díl už to bude tak nějak pomaličku stačit. Teda já nevím, kde mám crafting, já ho mám u sebe, takže já chci ale někde, kde jsou dveře. Jo, přesně tam jdu za váma, hoši. No, tak tady se ale něco naspawnuje. Vy jste sebevrazi, víte o tom? Tak. A tady to takhle hezky nechte zavřený, jo? Nás žádný zombík, no. A jako vydrž, já tady udělám polštář. A já se s váma teda pro tenhle díl už rozloučím, protože nechci si dělat, no. Nechci si hnedka dělat neomezený nahrávání, si ho hnedka takhle jako plejtovat. Tak dělej, postel, ne. Postel, dělej, ne. Takže pro tenhle díl už to bude všechno. Ježiš, to je nějaký pavouk s buglou texturou, ne? Čau, ty máš buglou texturu, co? To máš dobrý, hele. Takže, ahoj.